proč Leicester bude v lize mistrů a jaké jsou hlavní taktické prvky jejich hry, to si ukážeme v dnešním videu. Podíváme se na taktický plán Rodgersa, hlavní sílu Leicesteru, využití Várnyho, zvláštní chování křídel a nasazování medizna na křídlo. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football TV. Zároveň pokud chcete cool fotbalový merch, tak odkaz máte v popisku pod videem, stejně tak máte odkaz i na uzavřenou sekci, ve které můžete podpořit zase naší tvorbu a dostat se k extra uzavřeným videím. Odkaz na oboje máte v popisku pod videem, ale teď už pojďme na dnešní video. Rogers opustil pohodlnou práci v Celticu, ve které v polovině minulé sezóny útočil na další ligový titul, když ale přišla nabídka právě z Lestru. Dostal polovinu minulé sezóny, aby se s týmem seznámil a teprve až letos se měla jeho práce začít hodnotit. No a hodnotit ji samozřejmě nemůžeme jinak, než naprosto skvěle, úžasně, dokonale. Co se týče formace, tak ze začátku Rodgers experimentoval s několika rozestaveními, dokonce zkoušel i variantu se třemi stopery, ale letos už se pevně usadil o formace 4-1-4-1 s tím, že čas od času zvolí také diamant, aby soupeře překvapil. Ideální sestavu můžete vidět na grafice, ale například takový Demary Gray vůbec nemá jistý místo v základní sestavě a celkově na pozici křídel se točí více fotbalistů, protože zde zkrátka není okamžitá kvalita, která by si místo v základu stabilně udržela. Podstatná ale je Naoproti oproti fotbalu, který tým praktikoval pod Chrisem Puelem, který vyžadoval pasivnější styl bránění, prakticky bez napadání a spíše vyčkával na chybu soupeře. Zatímco Lester pod Rogersem je naprostý opak. Hráči aktivně presují, nenechají soupeře ani vydýchnout a neustále se na ní snaží vyvíjet tlak. Zřetelný rozdíl je vidět i v držení míče. Pod Puelem držel Lester míč průměrně 49% zápasu, zatímco pod Rodgersem ho drží průměrně 56% utkání. A to se určitě nedá říct, že by Rodgers na držení míče nějak lpěl. Právě naopak se snaží o přímočarý fotbal s rychlými kolmicemi, kterými využije rychlost Várdyho. Velice zajímavý je o Lestru především pressing. Vardy je samozřejmě, jak už ho známe, tak presuje velice aktivně a nedá obráncům ani na sekundu dýchat, ale zároveň není to takový to bezhlavý presování, ale pohybuje se velice chytře, protože kromě aktivního pressingu, dokáže také inteligentním pohybem blokovat dráhu přihrávek na střední záležníky soupeře. Pokud však soupeřící tým dokáže tenhle pressing kombinací překonat, tak várdyho práce, co se týče presování, končí. Už nějak nepresuje soupeře a hráče si přebírá Madison s tylemancem. Ty navazují na aktivní pressing a snaží se střední záležníky soupeře dostat pod tlak. Vardyho práce v tenhle moment ovšem končí, už se nesnaží presovat střední záložníky soupeře ze zadu a vytvářet na ně dvojitý tlak i z druhé strany. Pokud se na to podíváme z jednoduchého pohledu, tak by pomoc od Várdyho určitě byla vhodná, protože by extrémně pomohl Mediznovi i Tylemáncovi, ale na druhou stranu by se jednak fyzicky více unavil, ale především by byl v horší startovní pozici, pokud by hráči Lestru uprostřed hřiště míči získali a chtěli by vyrazit do protiútoku. V tu chvíli by byl Várdy příliš hluboko a zmenšila by se pravděpodobnost, že se dostane do zakončení. Zatímco v momentě, kdy tuhle práci nechá pouze na středních záležících, tak on sám se může i bez míče připravovat na případný protiútok, takže i když Lester nemá míč, tak si Várdy hledá prostor, který bude nejlepší, do kterého zautočit v momentě, kdy míč získají. Jo, v momentě teda, kdy střední záložníci získají míč, je Vardy v mnohem lepší výchozí pozici, může se pohybovat na jedné hraně se stopery a okamžitě si žádat přihrávku do sprinterských soubojů, ve kterých obránce v drtivých většinu případů překoná. Vše to samozřejmě závisí od kvalitní práce středních záložníků i po defenzivní stránce a inteligentnímu pohybu Várdyho bez míče. Jak to vidíte vy, je podle vás Várdy jeden z top 3 nejlepších útočníků v Premier League? Dejte mi to vědět do komentářů. Právě skvěle propracovaný pressing je také skvělým základem pro jednu z nejlepších defenzí v Premier League. Co si budeme povídat, stoperská dvojice Evans Soyuncu zrovna strach úplně nenahání, ale realita je taková, že Leicester má druhou nejlepší obranu v Premier League. V 21 sech inkasovali pouze 19krát a lepší obranu má pouze Liverpool, který ze své sítě míč vytahoval pouze ve 14 případech. Každopádně skvělé vizitky defenzíve samozřejmě nejsou jenom o pressingu, ale o celkovém fungování celého týmu. Klíčovou roli plní také defenzivní záležník Ndidi, který do Lestru přišel jako 20-letý mladík, který má nahradit Kanteho. To zrovna není nejjednodušší úkol a nechci tím říct, že ho Ndidi nahradil, protože typologicky se jedná o úplně jiného fotbalistu, ale Didi už Sám ukazuje, že je právem řazen mezi nejlepší defenzivní záložníky Premier League. Minulou sezónu si připsal 99 úspěšných obraných zákroků. To je více než měl kdokoliv jiný v anglické Premier League. Celkově pozice Didyho má dvě důležité funkce v Lestru. V první řadě musí pokrýt střed hřiště za dvojící Madison Tillemans, která se pohybuje často vysoko a tlačí se do zakončení. Didyho úkolem je tedy obhospodařit střed pole ale často to vypadá tak, že se hlouběji do středu pole stáhnou i oba křídelníci a sestava se přepne na něco jako 4, 3, 2, 1. Na první pohled trochu zvláštní krok, ale když se podíváme na to s trochu s odstupem, tak je to naprosto přirozený vzhledem k individuální kvalitě fotbalistů. Cílem tohle systému je maximálně využít potenciál trojce Vardy Madison Tillemans, proto jim Rodgers přizpůsobuje celý systém. Zkrátka jsou to nejlepší hráči na svém postu a ostatní se musí trochu více obětovat. Vardy je zabiják, který to dlouhodobě potvrzuje a není třeba o tom pochybovat. Letos zase vede tabulku střelců, když má 4 góly náskok před Aubou. Madison přišel minulý rok za 20 Mega a od té doby si připsal už 16 gólů a 10 asistencí. Na středního záležníka naprosto brutální čísla. Mám si na tom o trochu hůře ale stále je na středního záležníka nadstandardně produktivní, když Branek vstřelil 8 a na dalších 10 přihrál. Do Lestru sice oficiálně přestoupil až letos v létě, ale v druhé polovině minulé sezóny zde už hostoval, takže zkrátka dokázal se aklimatizovat a už si na Premier League zvykl. Proto jsem si říkal, že cena 35 mega v létě za Telemance byla totální krádež, ale ach, stal se a Lester ho dokázal ulovit. Hodně mě překvapilo, že po něm nešly jiný kluby. Kdybyste si mohli vybrat vy jednoho z dvojice Madison Telemance, tak by to byl? Dejte mi to vejde do komentářů a klidně připojte i důvod, proč byste si jednoho z nich vybrali. Abych se vrátil zpátky k Didymu, tak jeho hlavním úkolem je teda chránit střed pole za těmito dvěma středními záložníky, ale zároveň se jeho defenzivní povinnosti rozšiřují na větší pole působnosti. V Lestru jsou totiž velice ofenzivní také krajní beci, konkrétně Chilwell s Pereirou, a i v jejich případě je znovu klíčovým mužem Diddy, protože právě on zavírá prostor za nimi, pokud propadnou. Takže společně s křídelníkem, který je taky na stejné straně jako daný obránce, tak zavírá on a Diddy tu stranu jako první a snaží se zkrátka co nejvíce zhustit prostor, kde krajní obránce propadne, a aktivním pressingem soupeře donutit ke zpětné přihrávce nebo akci sám přerušit. Nabízí se samozřejmě porovnání i se City, které by i sedělo, ale hlavní rozdíl je v křídelních prostorech. Zatímco křídla City se tlačí do zakončení a očekáváte od nich góly, tak křídla v Lestru se více stahují hlouběji do středu pole, zapojují se do kombinace, ale tím, že jsou o něco hlouběji, tak mají větší šanci zastavit i protiútok soupeře, což už jsem vysvětloval nahoře, ukazoval jsem tu formaci 4-3-2-1 což je také jeden z důvodů, proč dostávají tak málo branek. Druhý faktor je, že Rodgers k dispozici pořádný křídla ani nemá, takže je to dost možná tak, ke kterému byl tak trochu donucený hráčským kádrem, který má k dispozici. Hráči si ty jsou dražší, kvalitnější, mají více možností na lavičce, ale určitě je v jejich kádru najdeme spoustu podobných rysů, které v modré části Manchesteru aplikuje Guardiola, a v Lestru, který mimochodem také hájí modré barvy, tak aplikuje Rodgers. Především uprostřed hřiště můžeme vidět stejný model s jedním defenzivně laděným fotbalistou a dvěma kreativními extrémně nadanými záložníky. Z mého pohledu je právě City jediným klubem, který má lepší zálohu než Leicester ve složení Didi Tillemans Madison. Podobná situace je také v brance, protože Schmeichel je velice silný na míči, dokáže přesným dlouhým pasem najít spoluhráče, což je klíčové pro tým, který chce hrát konstruktivně, ale zároveň využít i rychlých protiútoků. Znovu se jedná o aplikaci Manchesteru City, tentokrát jejich brankáře Edersona, respektive k tomuhle se pojí i Liverpool, který má Alisna, který je taky výborný s míčem na noze. Co se mi ale na Lestru, respektive práci Roger se tolik nelíbí, je částečné nasazování medizna na levé křídlo. Chápu jeho myšlenku, chce zhustit střed hřiště, dostat tam dalšího fotbalistu, který pomůže k lepší kontrole zápasu a zároveň na křídla nemá dostatečně kvalitní fotbalisty, takže to zkouší i touhle variantou, ale za mě je to jednoznačně špatná cesta. Ať už ze strany celého týmu tak i z individuálního pohledu Medizna, který je na křídle úplně zabitý a jeho potenciál je kvůli tomu v těchto případech nevyužitý. Už jsem to vysvětloval v jednom rozebránu, když jsem reagoval na zápas Lestru proti Liverpoolu, ve kterém dostali totální výprask, a z velké části právě kvůli taktickým nedokonalestem a nepokrytím krajů, respektive pravého kraje, protože Medizn v rychlostních soubojích proti Arnoldovi zkrátka nemá žádku. No šanci a právě mladý anglický back zápas prakticky sám rozhodl a byl jednoznačně hráčem utkání. A zase to jsou nějaké taktické věci, se kterými úplně nesouhlasím. Není to tak jednoznačný a za mě prostě Madison na to křídlo nepatří. Ale těžko kritizovat práci Rodgese, protože odvádí tak fantastickou práci letos, že nemůžu ho nějak úplně extra kritizovat, ale tohle je jeden malý detail, který tam vidím jako prostor pro zlepšení, že by mohli být ještě lepší. A věřím, že tam prostor je, protože ten kádr je hodně kvalitní. Dokonale si sedli s Rogersem. Rogers ukazuje, že je velice kvalitní manažer, velice nadstandardně kvalitní, ale ten prostor tam vždycky pro zlepšení je. A v neposlední řadě je to jeden z mála taktických bodů, který mi ve hře Lestru vadí. A já věřím, že s příchodem kvalitního křídelníka tenhle nešvar úplně zmizí a Medizon bude nastupovat jenom uprostřed hřiště. Co se mi ale naopak líbí, je taktická variabilita Lestru. Nevyužívají pouze jednu formaci, ale dokáží přepnout také na diamance dvěma útočníky. Zvlášť varianta s Ikenáčem je velice zajímavá. Nigerijský útočník v letošní sezóně sice odehrál pouze 390 minut, ale v nich stihl vstřelit fantastických 6 branek, což v průměru znamená gol každých 65 minut. Neskutečná statistika. Fantastický čísla a z pozice náhradníka ideální hráč, který může přinést důležité góly. Ikenáčo znovu ukazuje, že mu vyhovuje hrát v týmu, který dominuje a poté může naplno ukázat svůj plný potenciál a nechá projevit jeho zabijácký čich na goly. Zkrátka v posledních letech Leicester nebyl ten tým, který by dominoval, často se hrál na protiútoky, a neměli tolik šancí. A proto ani Ikenacho se nedokázal tolik prosadit. Ale v momentě, kdy Leicester dominuje, tak je Ikenacho totální zabiják. A Myslím si, že on určitě ještě neřekl poslední slovo. Zároveň je to i z taktického pohledu další varianta, která je k dispozici. Vzhledem k nedostatečné kvalitě křídel, kterou jsem několikrát zmínil v tomhle videu, tak bych si ji osobně neval použít častěji, respektive varianta s Diamantem se mi celkem zamlouvá. A zároveň nesmíme zapomínat ani na Ajoze Pereze, se kterým sice nepočítám do základní sestavy, ale jako náhradník nabízí více možností a znovu variabilitu v ofenzivní fázi, protože dokáže zahrát prakticky na všech ofenzivních postech. Takže taky zajímavý hráč a varianta pro rogerse. Uvidíme, jak se Lestru povede závěr letošní sezóny, ale na šlápnu to mají fantasticky. Top 4 očekávám, nedivil bych se ani kdyby skončili v top 3, a vy mi dejte video do komentářů, jaký si myslíte, že skončí Lester a co si celkově myslíte o práci Rodgersa v Lestru. Nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na náš fotbalový merch a stejně tak je k dispozici i uzavřená skupina s extra videema. Ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.